Dámy a pánové, vítám vás. Koho volit za českého prezidenta? To je zapeklitou otázkou, kterou si lidé z celého světa pokladají již od počátku věku, čili od doby první republiky, což máme zhruba 2000 let. Nikdo vám upřímně nemůže říct, koho máte volit a koho ne, jelikož je to jenom čistě vaše rozhodnutí. A upřímně člověk, který vám říká, volte toho nebo toho, je, a teď mi omluvte ten vulgaritmus, ale je to špatný člověk, jo. Každopádně, koho máte volit? Já jsem nad tím přemýšlel a rozhodl jsem se, že vám řeknu, koho volit. Takže, jednoduše řečeno, nebo takhle, jo, role pana prezidenta je velice důležitá. Jo, je to člověk na nejvyšším místě, který může dělat naprosto cokoliv. Jo, on může úplně všechno a za svůj život jsem zažil jakoby hodně změn panu prezidentu a pokaždé to bylo něco, s čím jsem se vyrovnával dlouho. Naposledy jakoby největší takový boom pamatuju, to bylo za prezidenta, jak se jmenoval, myslím, že to byl Václav Reagan. Tak jak je firma, jo, Orion, oni vyráběli tyčinky sandwich, tak oni je zrušili a oni byli moje oblíbené. Samozřejmě napsal jsem jim, že na faceboček, jestli by mi to mohli obnovit nebo vyrobit aspoň dvě, jo, tyčinky nebo sušenky nebo co to je. Ale ne, oni mi řekli, že ne, že už to nerozjedou znovu, jo. No takže jakoby ty posty jsou důležité a měli byste si sami vybrat, koho volit, jo. No a pak tady samozřejmě máme tu zapeklitou otázku s těma uprchlíkama a tak a můj názor osobní je, a myslím, že by ho měli zastávat všichni, protože ho zastávám já, jednoduše ten, že by měl někdo zastavit ten příval těch uprchlíků z Ameriky a tak dále, protože oni tu chodí, oni mluví jejich jazykem, jo, a třeba Santa tu je a takové věci, jo. A to nechci, jo, já chci jakoby, čas azijské lidi mám rád, jo, oni jsou takový pracovití a takový veselý, jo, a všichni vypadají stejně, jo, takže můžete i oslovovat všechny stejně, takže to je super, jo, ale jinak to ne, jo, z té Ameriky, takže toto. No a potom samozřejmě, jelikož je to muž, že žena nemůže být prezidentem, protože by byla prezidentkou, jo, a jelikož je to pan prezident, tak by to měl být člověk, který je reprezentativní, jo, je to typický Čech, jo, je samozřejmě sexy, že je vypracovaný, má krásné těličko a tak dále, jo, a toto by měl být člověk, jo, měl by nás reprezentovat, jo. A z toho výběru, který tam je, díval jsem se na to, našel jsem to na nějaké seránce, tak si myslím, že tou správnou volbou je Tomio Okamura a to jeho STB, nebo co to je, jo, SBD, protože je to krásný člověk, jo, a je sexy a všechno a myslím si, nebo takhle, dámy a pánové, on je něco jako horoskop, jo, protože on ať řekne cokoliv, tak to z 50% sedí na každého a z 50% s tím každý souhlasí, což je úžasné, jo, to je přímo, to je ideálka, to je idylka, dámy a pánové. Jo, a jak říkám, jo, je krásný a daří se mu určitě, takže to si myslím, že je tou správnou volbou k volbám, jo, to je taková slovní hříčka teď tady nastartovala, jo, volba k volbám. No, každopádně záleží teda na vás, jo, ale abych to viděl na toho Okamuru, protože tak, no, ale každopádně držím vám pěsti, ať vám to vyjde, jo, protože já si myslím, dámy a pánové, že bychom měli mít prezidenta a proto bychom tam měli jít, ale já nevím, jestli tam půjdu, jo, protože je to daleko a kdo tam, kdyby to bylo online, sednu ke stroji, cik, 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 hotovo, jo, jo, vůbec bych se s tím nešramotil ani nic, jo, ale tak hned, jo, bych musel vstát, jít ven a teď tamto. A co jsem to nějaký sluha, ale ne, dámy a pánové, já se omlouvám, to je škaredé. Samozřejmě jsem rád za možnost volby demokratickou, jo, pana prezidenta, protože je to demokracie, jo, každý dá někomu hlas a nakonec vyhraje někdo jiný, takže je to super, jo. Tak se mějte hezky a doufám, že jsem vám s tím pomohl, tak se mějte hezky, tak hodně zdaru a ahoj.